Letošní již druhá tankoletecká bitva Midway proběhla u obchodního centra Olympie Olomouc v rámci výstavy historie československého vojenského letectví a bitvy Midway. Byla to taková menší prezentace toho, co umíme pro občany Olomouce a okolí. Všem se ta tanková bitva moc líbila, to jsme byli rádi. Navíc jsme ji obohatili o vědomostní soutěže. Hlavní ceny byly dodány od partnerů obchodního centra. Po té soutěži potom proběhla poloprofesionální ukázka airsoftového týmu Trn Brno. Ukázali zásah a zadržení zločineckých sil, které se snažili dopátrat našich tajných vládních dokumentů. Takže diváci opravdu viděli krásné odpoledne. Navíc se nám podařilo slunečné počasí, někdy až trošičku moc, ale byli jsme za něj rádi. Děkujeme proto všem, co přišli. No a byla to taková simulace tankové bitvy, která by třeba mohla proběhnout zrovna v Rusku u Kuruska. Vážené pánové, k tankům. Vážené dámy a pánové, dovolte mi, abych vás jmenil klubu Midway, mini Navy klub Brno, který je organizátorem té výstavy uvnitř obchodním centru Olympia Olomouc. Přivítám na dnešní malé ukázce tankové a letecké bitvy. Dneska jsme měli tady možnost přímo v Olomouci u obchodního centra Olympia Olomouc místním obyvatelům předvést pravou leteckou a tankovou bitvu. Bylo celkem možno vidět přes 25 modelů tanků, měřítku 1:16 a 12 letadel 1:13. Jak my vždycky říkáme, neděláme přímo simulace žádné bitvy, ta letadlová a lodní bitva Midway, takový kompilát všech těch krásných a známých bitev na moři, tak to stejné děláme i tady my na suchu. Diváci mohou vidět vlastně tanky jak všech spojeneckých sil, jako je Amerika, Sovětský svaz, tak samozřejmě i té osy, jako je Německo, byly tam určitě nějaké ty další stroje podpůrné. Dneska se tady představilo cirka 36 modelů bojové techniky, tanků, obrněných vozidel, děl a dále k tomu asi zhruba 12 letadel. Vše rádiem řízené modely, takže plně funkční a nakonec na záznamu je vidět, jak statečně a hrdě bojovali. Samozřejmě, jak bývá zvykem na všech našich akcích, jsme měli vynikající pyrotechnické efekty a zvukovou kulisu a doprovody, takže návštěvníci byli velmi spokojeni. Bylo tady cirka, odhadujeme, tak kolem 2000 diváků, což je celkem slušný, jak bych řekl, výkon na takovouhle akci. Tak vytvářet ty modely je opravdu trošičku komplikovanější, protože přece jenom naši modeláři se nespokojí s tím, jak je ten model vyroben a koupen. Ty tanky už se kolikrát podávají hotové a doma se potom dopilovávají ty poslední detaily, nenechávají tam samozřejmě samolepky, všechno se krásně nabarví, nenechávají ty klasické, takové ty zbarvení z továrny, jak my říkáme, ale dělají ty různá maskování, a to jak zimní, tak pouštní. Co se týče těch letadel, tak pánové ty letadla už maximálně vyupgradovali. Už to není to klasické letadlo, co lítá, ale navíc jim krásně kouří, když dostane zásah, zazují dokonce pumy, ta se dneska taky podařila pěkně zhodit. Dávají si tam silnější motory, aby mohli dělat předvádět krásné akrobatické kousky. A pokud jste si toho dneska všimli, byly tam krásné simulace pro následování, střelby a ostatních věcí. Jediné, co nám tady chybí k tomu věrnému obrazu války, je skutečně rozhořená pěchota, ale v době míru se nám opravdu nepodařilo najmout ani za vysoký slib odměny žádného pěšáka, žádnou pěchotu. Takže si myslím, že dneska se všem návštěvníkům tato nová hračka, nový druh zábavy, jenom pozemní, obří modely, vlastně, které svádí bitvu za doprovodu pyrotechnických efektů, velmi líbila. Chtěli bychom dál v tom pokračovat a můžu vlastně říct, že letos to už je druhá takováto akce, kdy kombinujeme jak námořní bitvu, tak i tankovou leteckou, která dneska byla pouze jenom ta letecká tanková.
Doufejme, že neschytáme nějaký zásah. Tak členů neustále přibývá, což jsme moc rádi. Navíc to není jenom, že by čistě náš klub byl obohacen, ale ten kompilát a spolupráce všech těch členů a klubů se nám neustále zvětšuje. V letošním roce jsme vlastně začali spolupracovat s tankovými kluby, což jsme moc rádi, abychom mohli realizovat i ty bitvy mimo vodní plochy. Náš klub se neustále obměňuje. Když jsme dělali tu první bitvu na Brněnské přehradě, co už je krásně 4 roky zpět, tam nás bylo nějakých 30-40. Dnes jenom do toho počtu modelářů je potřeba 80 lodních modelářů, máme 40 lidí do zázemí. Co se týče těch tanků, tady máme k dispozici až 40 modelářů, což je taky docela dobré. Oni, ti naši modeláři lodní, jsou i schopni ovládat i ty tanky samozřejmě, takže když se nestřílí na vodě, střílí se i na suchu. To už jsme konec konců převedli i letos v Letonicích, kde vlastně nejdříve proběhla tanko-letecká bitva a potom proběhla námořní bitva. Takže si myslím, že dneska se všem návštěvníkům tato nová hračka, nový druh zábavy, jenom pozemní, obří modely, vlastně, které svádí bitvu za doprovodu pyrotechnických efektů, velmi líbila. Chtěli bychom dál v tom pokračovat a můžu vlastně říct, že letos to už je druhá takováto akce, kdy kombinujeme jak námořní bitvu, tak i tankovou leteckou, která dneska byla pouze jenom ta letecká tanková. Takže tady v Olomouci jsme to dělali v podstatě na přání a pozvání vedení OC Olympia Olomouc, která v podstatě pořádá různé promo akce a marketingové, aby divácky nalákala návštěvníky do svého obchodního centra, a domníváme se, že jsme jim tady touto úspěšnou akci pomohli k větší návštěvnosti. Máme tady výstavu od 23. srpna a do 10. září. Je to výstava historie československého vojenského letectva a také výstava bitvy Midway. V této výstavě máme vystaveny všechny naše lodě válečné a námořní bojovou techniku. K tomu tam máme samozřejmě navíc, co v Brně nemáme, vlastně artefakty z originál letadel. Máme tam i část trupu MiG-21MF s kompletní kabinou a s vnitřkem. Je to taková rarita, je to vlastně část letadla uřízlého z původního letadla, které letalo v Tygří letce, takže je to skutečně rarita. Máme tam řez skutečného proudového motoru z vrtulníku Mi-8 a další artefakty z těchto letadel. Dnešní návštěvnost jsme odhadovali přes 2000 lidí. Je výborná, protože na to, že panuje vedro, domnívám se, dneska je tak 28 až 30 stupňů, že lidé, přestože je tak krásné počasí, nešli jenom k vodě, ale přišli se na nás podívat, a to považujeme za vynikající známku té naší činnosti, a i vedení OC Olympia toto vysoce ocenilo. Taky do toho dělám, takže jako je to dřina, dlouhá doba, no, než to postavím z takového krásného. No, mají to pěkně udělaný. To si s tím dali, teda vyhráli si. Je to hezky, no. Hrozně detailní, podrobný a hodně práce, že? Taky zkusíme něco takového. Ukážeš, co jsi vyrobil teda? Tak. Nejvíce se mi líbí od letadlové lodě. A proč se ti tak líbily? No, protože tam bylo hodně letadlo.
Jsou to šikovní chalani, alebo nevím, možno aj děvčata, nevím. Já bych chtěl především tady za Olomouc poděkovat OC Olympii, všem jejím partnerům, kteří přispěli nejenom na tu samotnou soutěž, ale na naši výstavu. Také bychom chtěli poděkovat Svazu letců České republiky odbočky Olomouc za jejich kooperaci, Leteckému muzeu Olomouc za ten krásný model MiG-21 Tigří letky. No a potom samozřejmě všem našim modelářům, protože se nám podařil opravdu heroický kousek, když se potom podíváte. Máme tady téměř celou naši výstavu, přes 4000 modelů letadílek ve všech možných velikostech a ačkoliv jsme naši výstavu připravovali kolem 3 týdnů, zde jsme to museli stihnout za 7 hodin.